správný výstřel a první elitinárka. Závrtný zvětí, to je dobrá. Zvětší výstřel. Luček má na první hned to zjistí. 8-kilometrová trať elitního ženského nejlépe obsazeného závodu sezóny. Je odstartováno. Tak a já už to vím, je to přesně, jsou to 102 dámy. 102 dámy na trati a teď už musíme počítat. Jsou to 4 okruhy, tedy po 2 kilometrech dohromady 8 000 metrů.